Vážení přátelé, tak jak jsem slíbila, tak si ukážeme vlastně, jakým způsobem můžeme zainvestovat vlastně do vlaku. Znamená, klikneme na login. Přihlásíme se, zadáme svůj mail, zadáme své heslo. Klikneme nejsem robot. Klikneme na login. Tak, zde po levé stránce máte replich, znamená kliknete na něj, zadáte sumu, jakou chcete investovat, kliknete next. A teďka tady si vybíráte, jestli chcete ADT cash, anebo jestli chcete vlastně platbu přes krypto. Já zadávám ADT cash, kliknu next. Tady máme uvedeno vlastně číslo účtu, to si skopírujeme. Přejdeme do ADT cash, odešleme a prosím vás, sem se zadává transakční číslo. Takže si to ukážeme jak. Takže tady máme uvedeno vlastně to číslo, takže si ho skopírujeme. Nechajte se nepročerní, tady tohle to nahoře, jo. Můžete to tam pak vymazat, ale je lepší skopírovat to zrovna. A přeneseme si ho sem. Finish. No a tady máme, že to je v pořádku. Prosím vás, platby s ADB cash jsou v ručním režimu. Ano, to znamená, oni to tam dodávají ručně. Znamená, neobjeví se to hned, takže chvilinku trpělivosti. Teď si ukážeme ještě vlastně, jakým způsobem můžeme provést platbu přes krypto. Takže to zavřeme. Opět klikneme. Nevím, jestli to tady nepůjde. Asi dokud já tady zadáme sumu. Dáme next. Vybereme coin payments. Next. Tak a tady vybíráme, jestli chceme platit přes Bitcoiny, Bitcoin Cash, anebo Ethereum. Kliknu Compact, Error, já vám musím coin, abych nevybrala jsem coin, to znamená, musíte to zapíknout. Tak a tady se nám objevuje vlastně, kolik máme poslat a číslo peněženky, na kterou máme poslat. Máme na to 6 minut 59 vteřin. Tady vidíte idečko platby vlastně. A tady už je zaplaceno. No čeká se pouze na konfirmace vlastně blockchainu, nicméně, tak jak jsem vám ukázala, skopírovala jsem čísla, na které zaplatila ze své peněženky, nic jsem nikam nezadávala a objevilo se tady fajn v momentě, kdy bude částka připsaná, objeví se na balance, takže chvilku počkáme, já zastavím video, jakmile se to tam připíše, budeme pokračovat dál. Takže první stovka přistála, můžete i vidět, že tady na balance nebudu čekat na tu druhou, protože to může třeba v tom ručním režimu opravdu do večera a potřebuji točit další videa. Takže klikneme tady na depozit. Tady vybíráme ten plán vlastně, který chceme. Já jsem původně chtěla ten gold. Nicméně to si udělám jeden gold a jeden silver, takže teď si jdu udělat silver. Zadám sumu a dám vytvořit. No a tady je napsáno, že byl úspěšně vytvořen, je to poměrně jednoduché, je to stejné vlastně tak, jak jsme měli ve všech jiných programech. A tady vidíte, že z toho vršku se to přesunulo vlastně do toho spodku. To je všechno. Mějte se všichni moc hezky, zatím ahoj.